Vážení přátelé kvalitní gastronomie a dobrého vína. Vítejte v restauraci La Galerie. Jsme rádi, že vám můžeme představit filozofii restaurace, která je založena na harmonickém prostředí, pečlivém servisu a svědomitém výběru kvalitních surovin. Všechny suroviny pochází výhradně od prověřených dodavatelů. Důkazem je naše ekofarma ve švýcarském St. Gallenu. S jejíž produkty a kvalitou masa se můžete seznámit přímo v nabídce našeho jídelního lístku. Jídelní lístek je sezónně obměňován. V La Galerie máme bohaté zkušenosti s pořádáním nejrůznějších eventů, připravovaných formou degustačních menu, banketů nebo grill party. Naše profese děláme srdcem, s poctivým přístupem ke gastronomii. Přesvědčit se o tom můžete sami u tzv. Chef's Table, kde máte jedinečnou příležitost sledovat přípravu vašeho menu od začátku až po jeho finální dokončení. Nedílnou součástí kvalitní gastronomie je dobré víno, které nejraději vybíráme přímo na vinicích. Důkazem je pestrá a pečlivě ošetřovaná nabídka našeho klimatizovaného sklepa, který skýtá česká, moravská, italská, francouzská, španělská, ale i rakouská a německá vína. Výjimečná je největší sbírka posledních 50 ročníků Chateau Mouton Rothschild Premier Cru Classé. Přímo v areálu Albertov Rental Apartment jsme dokonce začali s přípravami vlastní vinice podél historické zdi, jejíž základní kámen položil sám Karel IV. La Galerie společně s vinným sklepem umožňuje vedle hlavního vchodu také bezbariérový přístup či možnost bezproblémového parkování v podzemních garážích. Bude nám ctí vás osobně přivítat a přesvědčit, že návštěvu v La Galerie si vychutnáte všemi smysly. La Galerie je součástí bezpečného a klidného rezidenčního areálu nájemních bytů Albertov Rental Apartments. Díky své komplexnosti, nabídce služeb a malému vnitřnímu obchodnímu centru představuje areál zcela novou filozofii bydlení. Komplex tvoří celkem 267 moderních apartmánů s individuálním designem každého bytu. Celý areál je propojen podzemním parkovištěm s přímým vstupem do supermarketu a restaurace La Galerie. Albertov Rental Apartments. Pocit domova s pohodlím hotelu.